ale zároveň je velký průser to, že keď někdo reálně má nadvahu obezitu a hovorí to, že je to v pohodě a majme se radí. Majme se radí, ale to, že se máš rád, znamená, že robíš pro sebe to nejlepší, co můžeš. Víš. Já třeba, když si tam jako mekáč, tak teď jsou jako sírový sezóny a ty, ty, ty věci. Jestli jen si dám úplně ten nejvíc basic burger. Ten nejvíc simple. Ten a jaký? Úplně, úplně, ten hamburger za 30 korun. Ten nejvíc basic. Je nejlepší za mě furt. se net, kolik si ich dáš? Tu? Vím, sedm. <laughs> sedm? <laughs> Vás vítáme u nový epizody Rest podcastu. Dneska je tedy s náma Andy. Ciao ti. A kolecká sestava Anit. Ališák. Čau. Já jsem Kuba. Ale uh, jedna, respektive dvě nové informace jsou tady skrz Andy. První je ta, že Andy je nově člen Jim takže tě vítáme v týmu Jim Beam. Děkuji krásně. No Kubo, co ty teď po závodech? No počkej, jak si papáš? Já řekni, kolik jsi nabral vod neděle. Ne, jo, od po, těch závodech jsem nabral no, za pět dní 13 kg. A to je strašně zdravý, to je skvělý, a dělá, to doporučuji. To je, voda. <laughs> je Je, právě. A mě kluci právě psali, že hej, já, já nabrat, jak jsi to udělal. A já, hej, když stáhneš si na 4% na tuku, odvodníš každý mililitr no. prostě vody, no a pak víkend prostě, no. žereš, co chceš a hotovo. <laughs> Ale to byla hlavně voda glykogen, že jo. Jasně. Já jsem se stahoval fakt jako saunama, že jsem nepil, potil jsem se jako v dekách a nabalenej. A od tý váje jsem to počítal, že jsem jako nabral těch 13 hmm. kilo, takže já, mě stačilo se napít a už bylo půl nahoře, že jo. Ale no, není to úplně optimální, ale cítím se jako dobře, cítím se takový. Jsme začali týhle. s hubou, než jsme vlastně začali, že to je nejlepší období, i když do závodíte, ty poslední závody, nebo jedny, to jedno. A potom může to mát, přijde ta šílená volnost. A ty si vážíš, nebo aspoň já jsem tak mě, že jsem si třeba 14 dnů, jako váž... jsem se teda přežil jak prase, ale za druhý jsem si toho strašně vážil, že objevíš ty nový chutě a je ti hrozně dobře najednou psychicky. A... Ale už jsem udělal, My, jak jsme měli ty závody, jsme byli spolu večer a ráno první věc jsem začal na nákup a já nekoupil nic nezdravého. Hmm. jeden nějaký donaty, krosanty to jo, jako že třeba dva, tři. A zbytek normálně jenom takový zdravý věci, co mi chyběly. Víš, že vínová polívka, říkám, super, koupím si zakysenou smetanu se mnou, koupím si losos, koupím si. A já jsem koupil jenom zdravý potraviny, které mi chyběly. Žádný jako, že nezdravý nebo tak, junk, vůbec. A já jsem jako pak dva dny, je, co chci, prostě pak jsem si objednával, dal jsem si vafle, palačinky a tohle. A od pondělí jsem zase jako jel režim prostě svůj, a hned jsem se do toho zajel a strašně mi jede metabolismus, strašně rychle, teď jo, prostě je. šla po těch závodech. Hrozně dobře, mám jako dobrý apetit, tráven dobře, extrém. No ta forma je skvělá, víc, Já potom. si tu formu jako si udržím, protože v pátek letím do LA a říkám si, tam se vyžeru, asi. Mm. Jo, jakože tam z toho to říkám. Five guys. Tak tam nemusím přijet, už vyžerený. s Five Guys někdy? No, to je hrozně over Je to strašně chutnalo. To nevím, všichni to, to tak hrozně tak, jako no. to, to že chutnalo. kamkoliv letí, tak nejdou do Five Guys, ale já nevím. Jako jí... já to to otestuju, no, protože já jsem si lidi chtěli jako, ať natočím cheat day, a já si ho šetřím právě na tu Ameriku, mm. že jako tam objedu ty řetězce, že jo, zkusím i americký mekáč, prostě porovnám to a tam si dám jako cheat day pořádnej. Tak to se těším, no. Ale jo, po těch závorech jsem nabral hrozně moc, ale je to primárně voda, glykogen, prostě. Ty Tuk to není, je to minimálně tuk. Já furt do kardio. Podle mě po je strašně důležité to, že ty to máš jako, už dobře v hlavě nastavené ako čo sa týka tej stravy. Že prostě iné, keď víš, že ty si žil súťaží s tým, že máš normálny všetky stravy a že dobre, že vieš, že si tam krajovala nejaké, že máš tu volnost, vieš tam dať nejaký kroasan, blablabla, čaká, že si to v Amerike vychutnáš, ale vieš do toho svojho režimu, lenže podľa mňa častokrát je extrémny problém, že hlavne aj babí, čo ja vidím, že je napríklad idú súťažiť a tí tréneri s nimi vôbec neriešia napríklad tú posúťažnú stravu, Teraz máme peak na 900 kalóriách a častokrát bohužel, to nie sú baby, ktoré len súťažia, ale baby, ktoré běžně len chcú schudnúť a teraz sú dlhodobo v deficite na 1200, 1900 alebo i 1300 a teraz prostě nevidia tu cestu vonka jednoducho a potom presne majú pocit, že toto takýmto spôsobom musím ja, ak si chcem tu formu udržet, byť a jíst celý život, a jednoducho toto, tento extrém ťa privede právě do toho, že je yes, stras konečně konečne môžem, vieš, a teraz sa z toho ľahko prelne do zachvatového prejedania, do toho, že máš extrémne zlý vzťah s tou stravou, že ok, že je extrémne důležitá aj do toho deficitu, aj do prostě, aj keď už chce niekto súťažiť, tak i s tím, že máš vyriešenú tu stravu, vieš, proč robíš to, co robíš a hlavně vieš, a poznáš, aký je život po deficite. Lebo podľa mňa, že vy to hovoríte veľa vecí z pohľadu že chlapov, čo je většinou problém, že chcem nabrať a musím jesť veľa. A väčšina bab rieši presne opačný problém, vieš, že chcem schudnout a máš pocit, že musím jesť čo najmenej. Což jasné, deficit musí byť, lenže veľa ľudí a veľa se zase zasekne v tom, že jednoducho kalorický deficit je môj životný úděl. A už neví, aký je život po tom deficitu. Neví, že ten metabolismus prostě se dokáže adaptovat prostě smerom nahor. Vieš, že prostě víš postupně přidávat a tak ďalej. Takže je super, hej, keď člověk to má vyřešené a potom například, uh, vieš ty si povieš, že si tady s cheat day a vím, že to je jako v rámci tvojho životného štýlu, je to něco, kdy nějakým způsobem uh, si užiješ tu stravu, lenže častokrát já jsem ja tak žila v tom, že ok, že teraz 6 dní jem zdravo a 7. den si prostě dovolím zaprasit, hej, a myslím že taký mindset byl častokrát ještě v těch začátkách fitness dost pretlačený a je prostě od větších měn, že prostě cheat day naštartuje ti to, to metabolismus, alebo nevím čo a verím tomu, že to bol velký dôvod toho, prečo je veľa ľudí že má zlý vzťah k tomu jedlu, vieš. Lebo teraz je to zase, že niečo podvádzam, ako keby chápeš, podvádzam to, že ja teraz musím, musím, musím nějak jíst a teraz toto si dám a odzajetra asi zase začnem, od budu mi zase poslušný, dobrý, vieš. Takže, takže preto ja keď napríklad, aj keď sme točili tie videá nejaké, že ok, že ja, ja napríklad v tých najväčších uh, mojich restrikciách, rex, chápte, tak vtedy som najviac chcela toho, či napríklad ten 10 1000 calories challenge lebo som strašně chcela mať dôvod na to, aby som sa mohla prejsť. Vieš. Dala si to? No, ne, netočila som to, vďaka Bohu. Ale jakože ja som 10 tisíc kalórií dala podľa mě akože pravidelne. Vieš, keď, keď máš takú restrikciu, ako máš, já ja som ráda robila to, ja jsem si hlavně myslela, že ako sa prasujem do Prahy, že to bude všetko lepší, lebo nové mesto, nový štart, neviem čo. A zrazu som sa sem přistihovala, bývala jsem sama a zrazu nemusíš nič skrývať pred nikým, vieš. Lebo ty máš pocit, že keď máš problém s jedlom, že to musíš skrývat pred tými lidmi, akože, že oni vlastne vidia, že sa prejedá, že tak ďalej. Což vlastne oni vlastne nevnímajú, keď majú normálny vzťah so stravou, si povedať, tak si hladná, tak si sa najedla znova. Ja jsem chodila, že dobili, alebo hoci kde do potravy, nakúpila som si plnú tašku sladkosti a mlieka. Prostě mlieko, do teraz a prostě přišla som domů, ešte po cestě som si musela niečo vyťahnout, dať ešte vo vyťahu alebo kde. Teraz som to všetko vysypala na ten stôl a je, ti fakt zle, prostě. A lidé častokrát, kteří tomu nechápu, tak povedou, no tak prestaň jíst, hej. Lenže to není, že prejedanie se sa, prejedaně se sa. keď sa se na Vianoce prežerieš a prostě víš, že se prežerieš a prostě chápeš Vianoce. A tak protože oni předtím nemají ten dlouhý deficit, že to je úplně něco no. jiného. To se... A je to prostě, že ty ješ už ani není do bodu, že mm, mám na to chuť, ale už potom ješ až kým ti fakt není fyzicky zle a nevieš se zastaviť. A prostě, že už není to, že ti to chutí, alebo si to vychutnávaš, mm -hmm. ale potom už tam přijdou ty výčitky, víš? a že OK, že musím to dneska všetko schalovať a od zajtra už začnem. A pre mňa najviac prelomový bod v tom bol, že ja som dlhodobo vieš, trénovala 6 krát do týždňa silový tréning, prostě mala kardia a jedla 1400 kalórií a byla som sa doprť za to, že prostě to je dosť. A že ja som tá výnimočná snehová vločka, na kterou prostě nebude fungovat to, keď bude jíst více, lebo ja určite priberem vieš. A najväčší zlomový bod bol, keď fakt som si povedala, OK, bojím sa, ak raz začať jesť viac, ale že, vieš, už keď ideš XY týkrát k tej bielej mise v kúpelke, která je určena na jiné ako to, že máš prostě dať potravu zo seba vonká a už prostě si úplne fyzicky na tom zle, aj psychicky samozrejme, tak si že okay, že keď som začala cvičiť kvôli tomu, aby som mala chuť stiehná, tak jsem asi nemyslela, že je to skončí takto. A začala som postupně, vieš, navyšovať ten príjem, čož bolo niečo extrémne scary, ale, ale to bol na viac bod, Kej zrazu, vieš, aj, aj, aj tie tabulky dajú sa využívať ako dobrý a že zrazu vidíš, že ok, že ja si tam vím, do ten magnum, neviem čo, který má 200 kalórií, ale zbytok stravy mám akože nutrične v pohodičke a vidím, že vlastne nič se nedeje. Lenže ja som si zrazu dala niečo, čo mi predtým spôsobilo pocit zlyhania, který spôsobil to, že jsem se prejedla a teraz to tam dám každý deň a v pohodičke. Lebo vieš, že, že to len tak mě napadlo ještě při tom, jak si o tom, že, že po tej súťaži, že si človek, ako máš ten pocit slobody, ale když to máš už dobrou chopené, tak to víš handlovať. Ale když to nemáš dobrou chopen a teraz si strašně dlouho v nějakém extrém. A, a teraz žiješ v tom, že si zprávčí jde alebo tak, alebo žiješ prostě, že deficit je tvůj životní údel, tak tedy je to prusarno. Já jsem to měl po závodech přesně. 14 dnů jsem se přejídal tak strašně moc, mm. že jsem měl velký deficit dlouho že jsem měl víc závodu a přijídal jsem se tak strašně moc, že přesně jak se říkala, když jsem to měl tady, tak jsem mm. na chvilku přestal za mlíkem, sjelo to sem a už a kombinál jsem slaný, sladký, slaný, sladký. Bylo mi hrozně, taky jsem nabral strašně moc jako za, za tu. Ale protože když máš tak strašně, to, to, nikdo nepochopí, kdo si neprojde takhle dlouhým deficitem nebo touhle fází, protože není fyzicky možný pro tebe a to tělo to nechce. Ale když je tak dlouho v deficitu, tak pak prostě ono úplně ono chce to jídlo. A já jsem věděl, jako, že, že že bych to neměl dělat a tak dále, ale to nešlo prostě. To, nevíš, to lebo extra. tak tvoje tělo není, prostě naše tělo není stvorené na to, aby bylo v takom deficitě, víš, jakože tvoje tělo samo sebe nevíš, že tu máš bylo, a si ji skupit je, ono má pocit, že prostě je v hladu a prostě víš, že, že, že jakože nie je na to adaptované takýmto způsobem, že řešíme formu posledných pár desiatok rokov a projedaně v podstatě těž len pár desiatok rokov, odkedy je potravinový průmysl na taký úrovni, jaký je a potraviny jsou stvorené, takže se nimi lehčí projeď, jakože hej, keď Vieš, to je prostě, že proč to celé raz riešite, naši starí rodičia to neriešili. No tak jedz tak, ako naši starí rodičia, čiže to nebudeš musieť riešiť, vieš, lebo hýb sa toľko, koľko naši starí rodičia a podobně a prostě nebudeš musieť riešiť takéto veci, ale samozrejme, akože to telo nějakým způsobem na to bude reagovať to je extrémně a potom sa cítiš psychicky úplne v keli a hlavně to vidím a to ma strašně mrzí, že byla že podľa mňa tá strava, jakože ja som v živote nesúťažila ani nechcem, ale verím, že posúťažná jakože strava je náročnější handlovat, lebo už tam nemáš tu motivaci, už tam nemáš pre sebou ten cíl a teraz udrž se v tom, aby si postupně navýšoval To ti nemajš. řeknu přesně. A to jsem říkal Kubovi před prvníma závodama, že ve chvíli, kdy ty se vidíš v té nejlepší formě, tak pak už si vždycky budeš připadat na hovno. Jo? Takže ty vlastně pro něco dřeš několik týdnů a ze dne na den to skončí a ty víš, že takhle, ty to chceš udržet, že se prostě cejtne, ty se necejtíš dobře, ale vypadáš dobře, jsi na to navykla, závislá na tom, ale není možné to udržet dlouhodobě. Jo? Takže ty vlastně postupně, i když navyšuješ, tak vždycky budeš nabírat do těch tuků. Že? Jo? No a nikdy nebudeš, asi pamatuju loni, že jsme řešili, že ještě nevyšly ty závody, že? Jo? takže vlastně jsme řešili to, že předtím se střát cejtil líp, než že jo, potom po těch závodech se zveděl v té nejlepší formě a postupně se to začalo zhoršovat. A vím, že jsi říkal, že už prostě si přijdeš jako jako tlustý, ale víš, že už to není ono prostě. Asi dva měsíce no. to jako drželo. No. No. A teď jsem si myslím, že to jako nebudu mít. Jo, a k no. tomu přejídání právě, tam jde o ty hormony, máš leptin a grelin. Hmm. Prostě grelin ti koriguje hlad, ale leptin ti koriguje sitost. Hmm. A on ti hrozně nefunguje, když jsi v deficitu. Jo. Tím barem ty jíš A jak máš dost, tak on ti řekne, jsme sytí a prostě jíš dál. A jsi hrozně plný a jíš dál. A to se mi stávalo také jako v té přípravě. Já jsem měl jako záchatový přejídání. Já se třeba 14 000 kalorií za den, když jsem měl jako cheat day povolený. Protože ty nejsi si ty prostě jíš a jíš dál. Ale tady je důležité říct, že závodnění je prostě extrém a zase jako nemůže, ne, nemůžete to vyčítat těm závodníkům, když se pro to rozhodnou, tak za prvý by měli vědět, do čeho jdou. A za druhý, to jsem říkal, že bych doporučoval každému, kdo jde závodit, zároveň konzultace, kromě trenérů i psychologů, protože a připravit na to, že jako je to rollercoaster. Ale jsem rád, že jsem se tím prošel třeba a že jsem já jsem nikdy netrpěl, jakože opravdu, že bych se bojoval s poruchou příjmu potravy, ale tak jsem jako trošku přičichnul k tomu binge ringu, že jsem pochopil trochu, dejme tomu ten základ, jako jak, víš, na, na čem to stojí. A není to prdel, no. Není to prdel. No ono je problém, že jakože, jasné, když se proto rozhodně, že jdeš soutěži, tak musíš jako kdyby vědět, do čeho jdeš, a i tak si myslím, že vela lidí neví, ale Problém je ten, že veľa bežných lidí, kteří len chcou se cítit dobre a, do a je s nějakým způsobem zdravo, tak stále v že době máš na sockech prostě ty formy těch lidí, kteří súťažia a cílíš za tým, i když jsi len bežný člověk. A porovnáváš svůj fakt, porovnáváš svůj bežný den s highlightom někoho. A to je podle mě těž velký problém. A další problém je, že, že reálně vela lidí, kteří součažují, robí aj daličky. Bežným lidem tak jako keby ty běžným hmm. lidem Jo, jo, jo to, to je podle mě prusersex. To, no. to je pravda. To je a potom jako... a to je spousta tady jako od nějakého nějaký jednoho nejmenovaného trenéra, ke mě přišel nejeden klient, se kterým jsem pracoval, a vím, že musel jíst třikrát denně lososa z rejží a on říkal, že ne, nemá rád lososa, a on prej, Brácho, tak se musíš hecnout. Chceš to dokázat, tak se musíš hecnout. Milujem. Taky si museli vážit sůl. Wow, Ježiš. člověk, dává smysl teoreticky, i když i to mi přijde, že to není úplně podmínkou v závěru, v tom pikvíku. No, no to jsem ročil dva dny před závěrem. právě. Právě, ale jako nějaký kondičky tady ani tohle, jako většina lidí nedokáže udělat pořádnou jako formu staženou na to, aby řešili vůbec nějakou sůl, Takže a tam prostě borec si musel vážit sůl, no. A nemáš rád to to kurva, takže já nerozumím, ale já, já nerozumím, proč ty lidé vůbec jakože dají tým lidem peníze, ale tak rozum... oni ne, jako, Co, tak ty nevíš, nevíš krát, když jsi k doktorci, no? že mě bolí žaludek, Která tak taky vědš, nevím, jestli no. je dobrá nebo ne. Že? Že, nahaj, já to vždycky mám, že k zubarovi, vidíš, že nevěší, či ten zub vyvrte, alebo... No. No. alebo no. No. Ale po těch závodech tam je nejoptimálnější volba jako ten, ta reverzní dieta. Oni vlastně jsou v deficitu, mají nevím, třeba těch 2000 kalorií a pak prostě postupně navyšují. A to jsem nikdy nezvládl. Nejlepší, teda. jakoby, nejlepší varianta, jak, z toho vlastně vylézt potom. Ty to souhlasím, že ty zase jako prodlužuješ ten deficit, jo? Bytečně. Záleží, jak moc nízký je ten deficit. Já měl v závěru 2400 kalorií, což je už pod můj bazál. A tak bych třeba rovnou šel na 3000. A zvyšoval já to. Já jsem to, myslel, jako, že bys to rovno, že bys to šel třeba, protože já jsem u reverzní diety se potkal tím, že lidi to zvyšovali o 50 hmm. každý Až takhle 50 kg. Kdyby kalorii. to bylo 100, tak je to, víš, ty protahuješ ještě ten deficit zbytečně dlouho potom. Mm, ne, myslím, Takže... že třeba fakt rovnou, no, záleží, záleží, jestli to je ženská nebo chlapec. Mm. tak. Ale třeba 500 kalorií hned, na, hned na, na, dát nahoru a od toho pak navyšovat. Mm. Prostě, já nevím, kolik mám teď, třeba 5000 kalorií a už jsem na dvojnásobku. A to jsem právě chtěl k tomu týmu. ty jsi prošla vyloženě fázi jako anorexie. Takto, ja som začala, povedzme, že s ortorexiou, čo je akoby chorobný strach fakt z nezdravého jedla, že ja som nemala akože cíleně anorexiu v tom smyslu, cieľenia, akože nemala som anorexiu v tom zmysle, že by som měla mala diagnostikovanú, alebo že by som cíleně jedla málo, ale tým, ako som sa ja extrémne prostě bala a ako som, som, si to zakategorizovala, tak potom spätne, keď som si to počítala, tak som reálne jedla akože rok v kuse, v kuse, v kuse, že 1300 kalórií, mala jsem nejakých 14 gramov tukov každý deň, hej, pod 100 gramov sacharidov a všetko šlo že je zbytok z bielkovin. Ne? Lebo prostě bielkoviny musím půjčit tvaroh pred spaním, do toho trenuje 6 krát v týždni, čiže akože ja som nemala také, že ja som chcela jesť málo, ale já ja som měla pocit, že to je to, čo mám jesť, proste, že to je dostatok, akože že nebola som sa jedla, alebo že by som vie, že teraz idem na jednom jablku denně, nie, tak ja som chcela dobro no, bro, svoliť, všetko proste, ale... Ako, takže nebola to vyslovená anorexia, ale toto se potom presunulo do zachvatového prejedania a zachvatové prejedanie potom, keď se naučíš kompenzovať, tak se to presunie do bulimie a už máš prostě kolotoč, z ktorého sa vycházelo náročne. A co ti nejvíc pomohlo právě, jako to zlomit fakt a už mít dobrý vztah k tomu jídlu? No jakože tak samozrejme, že není to také, vieš, prostě, že je to proces, hlavně do toho ti hrá aj body image, aj všetko, hej, uh, ale taky ten najzlomovejší bod bol práve ten, že OK, že si v kýbli a vieš, že máš ísť viacej, vieš, že sa toho bojíš, ale presne, akože poďme. Ja, ja, som nebola schopná začať jesť presne, že idem jesť o 500 kalórií viacej. Bolo by to ideálne, bola by som z toho deficitu rýchlo vonká, ale napríklad aj keď som mala babi klientky, tak ja som vrala vždycky, že pre mňa je dôležité, aby si to psychické vedela dobre zhandlovat. Ja, ti tu, ja viem, že, budeš, že pre teba by bolo ťažšie teraz ísť o 500 kalórií vyššie psychicky, aj keď pro to tělo by to bolo to najlepšie, ale pre mňa je důležitější, aby sme, jednoducho sme šli krok za krokom, takže ja som tiež postupne začala pridávať, hej, že ne, po, nějakých, nejakých, nevím, 100 kalóriách, teraz vedela, že hm, že ja sa cítim lepšie a lepšie, tým pádem, akože som šla s ja neviem, z 1300, keď už, ja keď som mala prvýkrát 1800, tak ja som mala pocit, že môžem zísť celý svět. teraz keď mám 1800, tak plačem doma, do vankuša. Ale vtedy to bolo, že si všetko. Vieš, všetko si tam jim, akože, dať. Takže to bolo pre mňa také akože najviac zlomové, že, okay, že začala som jesť viacej, postupne som si to trakovala. Ale od tam ako tiež bylo ještě veľa veci, kedy človek naspäť zlyhá, zase máš pocit, že si na začiatku, takže toto vrajím, že vlakrát pri týchto PPP je problém, že ty už máš pocit, že už si v pohode, a zrazu přijde nejaká situácia a sa si sa dozobakuje a máš pocit, že kokos, že toto je nikdy nekončiaci cyklus. Ale že ty si vždycky musíš uvědomit, že OK, že koľko si to už zvládol od toho prostě prvotného začiatku, kedy si sa rozhodol akoby z toho vonka a ono vo veľkej miere poruchy príjmu potravy sú spojené práve s tou psychikou, s nejakým zvykom, s nejakým tým emočným jedením, tyže že si môžeš byť úplne v pohodě, přijde nějaká situácia, a tvá psychika na to zareaguje tak, že ty si hledáš prostě útechu alebo prostě utekaš tak tomu jedlu, lebo je to něco, na čo jsi zvyknutý. Hej, je to také tvoje comfort place, prostě někomu se niečo děje, tak někdo nie je, někomu se niečo děje, tak práve že je zajedá to. hej. A teraz je velmi důležité, jako přesně, že jako lišak hovoril, že ok, že, že nie len mať trenera, ale jednoducho akoby je fakt důležité, že je tu psychiku, že není to len to té fyziologické stránke. Takže ten vztah s jedlom, jakoby je taká extrémně komplexná téma, takže najskôr akože fyziologicky to podchytí tým, že OK, že začala som jesť viacej a potom prestal som kategorizovať. Aj teraz si dám velký pozor aj v tvorbe, že nekategorizujem to akože zdravé, nezdravé, ale akože OK, toto je nutrične plnohodnotné, toto je nutrične neplnohodnotné. Ale neznamená, že to je zakázané povolné. Proste, že OK, dneska veľmi pretlačená téma sebelásky, čož podľa mňa častokrát uchopené velmi zle, že majme se radi, nepojme so sebou nič robiť, ale že seba láska znamená, okej, okay, že mám se rád, preto chcem robiť pre seba to nejlepší a to nejlepší znamená živit to svoje tělo kvalitně, ale zároveň prostě je zdravo znamená je zdravý vzťah jedlu. víš, ak ťa tvoja zdravá strava akoby dovádza do úzkých v tom zmysle, že sa bojíš dať si koláčik, ale radšej si vyťahneš krabičku za šalátom, aby si bol disciplinovaný, tak na konci dňa to není úplně zdravé. Hej? Takže, takže akože uchopí to z tých stránok, že fyziologicky, že ako mám uchopenú tú stravu, či sa bojím, či mám dostatok sacharidov, či mám dostatok tukov, vieš, jakože pre ještě, ešte, pre mňa to bylo tiež také, že stratíš cyklus. Ja som to začala riešiť v 15 rokoch, 14 do extrému, totálnych. Já ja jsem byla celý rok v formu, že stačilo na nastříkat natrie, protanom a môže jít na stage, vieš. A, a vtedy bylo také, hej, koľko trénerov prostě, že počíte, ideme súťažiť. No vďaka Bohu, že som ich neposlúchla vtedy, akože ja obdivujem soutěžení, ale ja viem, že pre mňa by to bolo úplne akože kolik do hrobu asi. A potom, čo sa týka tej psychické stránky, vieš, že, že uvedomiť si, že fakt neexistuje jedlo, z ktorého sa priberá, neexistuje jedlo, z ktorého sa chudne. Proste žiadne jedlo nemá tu moc, že musíš to jedlo vnímať v kontexte. Že častokrát vytrhneme jedno jedlo a vidíme niekoho, že je prostě Šalátík, tak nemůžeš na, na základě jednoho jedla z, akoby, povedať povědat něco o tom, ako ten člověk prostě funguje a, a chápe, že nevytrhávat věci z kontextu. No. To závodění obecně má větší dopad na holky, právě vnímám. No. Mm -hmm. Pak slyším, že třeba neměli cyklus prostě čtyři roky, třeba že jim to trvalo, než jste se, jako se srovnali. to trvalo koko 8 rokov, rokou no. prostě, Prostě. A hlavně podle mě jiné, keď žena... Uh, začne súťažiť, ja neviem, 25 ke keď už mám prostě veci ustálené. Lenže veľa bab prostě začne s tým strašne skoro a v dneskej dobe 12, 13, 11 ročné dievčatka mi píšu správy žandy, jakože pomôž mi, že prostě chápeš, jem 900 kalórií, bojím sa jíst viacej, prostě mám problémy s menstruáciou a že čím ďalej se ta doba posúva, tým skôr to tie, my by sme povedali možno deti, ale už sú to proste že teenagery začnú riešiť a jednoducho je to vykreslené dosť, dosť takže nevím, jakože v tom to je hrozný extrém. Ale ono je pro, pro, ženy je fyziologicky náročnější dostat se na nižší procento tuku a vlastně je to pro ně větší zápřah pro ten organismus než pro chlapy. Proto no no chlap je k tomu víc, dejme víc jo, než ženská. Ženská, tam, tam je strašně moc rizik, je to mnohem náročnější pro ní. A ona i při když máš, jo, to se taky lidi neuvědomují, že chlap při 15% a žena při 15% tuku, to je úplně, to jsou no, diametrální jiné věci. A hlavně víš, že podle mě ideál krásně dneska ještě doby je úplně v kýbli v tomto, že to, co pro ženu bylo ideál krásy počas staročí dozadu, bylo něco, co bylo jakože zdravé. Víš, prostě žena fyziologicky vždycky má větší objem tuku jako chlap mm -hmm. prostě. A ideál krásy, když se pozreš, víš, už len na Prostě Sochy, hej, keď boli v Grécku, tak chlapi boli vždycky, jakože fyzikální, to byl ten ideál, ale žena tak nikdy nebyla mm. ideálne. prostě, prostě, že to nikdy nebyl ideál krásy, až posledných pár desiatok rokov, kedy se nám to dává před oči a prostě presne, že ty se aj dostaneš do někoho toho svojho ideálu a podle mě to je nejhorší, že nie ani že vidíš ještě lidi, za ktorým akoby cieľíš, ale presne když ty se dostaneš do někoho stavu, kedy si bol úplně so sebou spokojný, jakože vizuálně a potom trošku se z toho odchýliš, lebo sa tak nedá dlhodobo fungovať, tak vtedy si v keli, lebo ty máš stále zafixované, že já ja sa musím hned za tým, ako som raz vyzeral, raz v živote dva mesiace. Vieš, a teraz stále to máš mysli a teraz naučiť sa vnímať to svoje telo a ještě kor, keď si žena, ty kokos, tak ja budem vyzerať inak v prvej fáze cyklu jako v štvrtej. Totálne, vieš, budem inak vyzerať ráno a večer prostě a teraz handluj to s tou hlavou, inak vnímaš to tělo a jednoducho ja si myslím, že v našom fitness uh, industry je prostě, čo sa týka toho body imidžu, ja si myslím, že je to jedno, aj babi, aj chalani, s tým je veľký problém. Vieš, chalani furt som malý, babi furt prostě som veľká, hej. Ako v, keď generalizujem teraz, ale prostě, že je ženy o to možno viac hovoria, Můžeme ho často, častokrát, že o tom nesmu hovořit, ale prostě, že chápeš, ale já prostě mám velmi velké o aj čo súťaží, a i prostě toto a, a bojujeme s tím jako keby všichni. No, hlavně tam je důležité si uvědomit, že ty lidské potřeby jako nemají ten práh, ty saturace a ty můžeš mít člověka, který je obrovský, ale v jeho hlavě je to pořád málo. A, a to, je, to bylo třeba pro mě hrozně jako důležité si uvědomit, že to nemá konec ve chvíli, kdy jsem tak nějak se jako srovnal s tím, že vlastně to nevede jako nikam, že i kdybych měl od 30 kg víc, že je spíš důležitý naučit se přijmout to, co máš, pracovat s tím, co máš a hlavně užívat si, jako, říct si, proč to děláš. Yes. Už jako užívat si celou tu cestu, ale nehnát se non-stop za něčím. Ale ty to můžeš člověku vysvětlovat mladýmu. Mě když bylo 20, tak jsem si myslel po prvních závodech vyhraných, že když budu maka, dostanu se na Olympie, nic jiného mě nezajímá. Prostě to s věkem přijde, když se začneš A -a. na to koukat trošku z jiného pohledu. Byla věci si uvědomí, časná. Já si ještě myslím, že u holek se hrozně moc mění ten ideál krásy. U kluku to nevnímám, ale že u vás prostě jo, tak hmm. u kluku je nějaký ten ideál, nějaký svalnatý tělo, dejme tomu, ale u je to prostě to, a holky to hodně vyhledávají, ale jeden rok to je Kim K, která má prostě bbl -ko. A o dva roky později si to všechno rozpouští a najednou jsou jako hubený. A teď vlastně ty holky to sledují hodně, ty sociální sítě. A, a fakt mám pocit, že každý rok je to něco jiného. Velký prsa, velký zadek a je hrozně těžký vlastně, když se člověk porovnává, tak ty máš pocit, že teda chceš mít velký zadek, aby, aby se zapadal ty ideály krásně a další rok už vlastně frčí něco jiného. Takže to si myslím, že je problém. No. Tohle jsme třeba řešili s klukama, kdy my máme každý, jsme se bavili s pár máme každý jako úplně jiný typ, takže ono vlastně stylizovat se do nějakého ideálu je úplně nesmysl, protože ty můžeš být ten ideál krásy, ale pro někoho to není, jo? že prostě nepřitahuje ho to, ale, ale, pak zase jiná postava, která není ideálem krásy, tak se někomu líbí. Že? Takže jako do něčeho se stylizovat, jo, ale chápu, to, a ale, tak to to vědický, ale to je přesně ono, tlakem těch sociálních sítí. Jo, jo. A, nebo a kdo nebo udává no. ty trendy? Jako kdo si řekne, a teďka pojede hubená postava, teďka pojede velká prdel. Kdo to udává? Podle mě celebrity. Hodně. Si myslím. Takže za to můžeš ty, Jakube. <laughs> ale to je <laughs> příklad nás nás dvou. Třeba lidi si řeknou, že jakože cvičím, mám formu a teď po mě frérky. Naopak já mám nejvíc komplementů jako od frajérů, že jo? protože <laughs> už jsem třeba pro někoho moc naopak. Ale já už ještě potom. většina holek spíš zvolí dvojí postavu, protože to pro ně jakože optimálnější. No a já to pak přehazuju vidlem a <laughs> Já bych ještě nekřivdila klukům, tak si myslím, že problém u kluků jsou momentálně jako steroidy. Koukáš na mě? <laughs> ne, ale víš, že jako my holky prostě se teda porovnáváme s tím, že tahle vypadá líp a takhle, ale u nás podle mě se ty anabolika tolik neřeší. Jako vidím okolo sebe hodně lidí, kteří prostě kluku, který uh, nejsou spokojní a řeknou si, no tak já nasypu. Že hmm. mm -hmm. kluk obecně vždycky chce, chce víc, no. Chce víc a že ty byla, to řeší není to asi... Jako naturálně to dosažitelný prostě není. Ten určitý standard, který vidíš, jako je i třeba Dwayne Johnson a takhle. A dív to bylo zase, že jo, Stallone, Schwarzenegger, mm -hmm. prostě to byly ty standardy takový ty v těch filmech, který to asi nastavili. A k tomu jsme my, jako no. Ale jak prostě... to máš? Ty jsi spokojený už? Mám dny, někdy a dny, kdy ne? Třeba příprava na závody to byl extrém, to bylo jeden den, že hej, top, jo, jo. Frér. A druhý den, jasný, jasně, kus hovna. A takhle to prostě kolísalo. to je největší, jako největší prdel je a to, jako to, to, vám srazí sebevědomí, že za vám přijde 120 kg kuba a řekne, ty piče, dneska jsem fakt malej, ty vole. Bro, má, máš takový dny, no, ale jako. Ale to je ono, to hezky demonstruje přesně to, o čem jsem mluvil, že jo. A to je v té že... přípravě, jako. Jasně, Když no. jsem. Když jsem tak jako drtivá většina si říkám, je to v pohodě. Je to prostě v pohodě. Není to v pohodě, kámo, je to brutální. Je... Jakože není to. to v pohodě. A to je ono, vidíš? Mm. To je prostě ono. Porovnáváš se s někým třeba? Ne, ne, ani, ani už ne dneska. A i nejlepší fakt sám se sebou vždycky, A jde o cokoliv, ne o postavu, tak, i kdyby šlo o já vím, hraješ na piano, prostě svý že jsi měsíc od měsíce lepší. Mm. Nebudeš se pro nás někdo dělat, kdo dělá prostě to, to shows. je, to, je. s hraním na piano, mi to přijde furt smysluplnější než s tím, protože tady hraje takovou roli ta genetika. Mm. Plus ta body mi, že když, když člověk jako je nasypaný a ty k tomu, jak třeba jako já, když mi bylo 14, směřoval jsem k J. Cutlerovi a myslel jsem, že to je dosažitelný. Když plus hraješ ten na subjektivní pia... pohled, že? No, jasně, když hraješ na piano a někdo hraje líp, tak můžeš víc trénovat a budeš to, ale když budeš když budu chtít vypadat jako ty, tak tam není námožnost. možnost. Prostě. A ono hodně fitnessáku je, jako trpí na bigerexy. Prostě furt ti přijde, že když tu postavu říkáš ty, rámena jsou ale malý. Záda v pohodě, na byť je malé a furt je takhle jako... To, co je podle mě ale problém, že, je, že podle mě, když jsi začal cvičit, když jsme začali cvičit, tak si si povedal, že, že když budu vypadat takto, tak budeme spoko potom tak vyzeráš a stále nejsi spokojná. Ale takhle to se vším v životě. Ale je to za so všetkom. A já Úplně jsem si na tom toho strašně uvědomila, že víš, že hlavně když si taký goal oriented člověk, že je extrémně důležité naučit se fakt, že zastavit se, nebo ty prostě si odčerkeš cíl a zrazu, mm, tak co dělej, víš? A pokud se ty nenaučíš, jakože užívat ten proces a nenaučit svoje tělo, aby tvoj tu dopamin se zdvíhal, keď prostě počas toho procesu voláš za ním prostě, tak víš že potom iba prežíváš ten život z na den a stále jdeš za ním, za ničím, za ničím a nezastavíš se a neužíváš to. No to. A to pro mě bylo velmi důležité a myslím si, že to mi velmi pomohlo jako vnímat, aj je to lepší a aj, je to, to tělo lepší, že ok, že, že do keľu, že se stále budeš, len jako, je důležité extrémně mať cíle, ale... Často, když člověk někdy človek niekedy si neuvedomí, že ok, že častokrát už žijem teraz ten moment, za který som sa jako zmodlila tri roky dozadu, vieš, a chcela som ho mať. A teraz prečo, na čo, na čo mi je, keď si ho neviem užiť? A keď se zase v tento moment nemám za něčím. že častokrát ľudia podľa mňa prežijú život, že buď v budúcnosti alebo v minulosti, vieš, že stala se těšíš na to, keď bude toto, tak bude dobre. Ale halo, čo, na tom, čo, je na tomto momente zle, vieš? Akože tento moment tu, jak sedíme, a je sra... to je Oni to jako podle mě to tak jako všichni ví, všichni to ví, že to tak funguje, ale je hrozně těžký se s tím z toto, že mě naučí. Hmm. Se to. Se chce to čas, no? chce to na tom pracovat. No, Kubiku. A k té postavě on je ještě obrovský rozdíl, třeba když se člověk napumpuje, když není napumpovaný. No, a světlo. No, jasně. Někdy jsi prostě v džimu, kde je fakt super světlo a stojíš pod tím zrcadlem, říkáš si, hej, to je dobrý. A když třeba dva metry vedle, kde už je jiný světlo, a je to diametrálně odlišná postava. a pak bacha na ty zrcadla, který zužují ještě. To, taky jsem si říkal, jako, že jako, ten ten jsem vynechal, přišel <laughs> jsem tam a kam to měl takovou ruku. Říkám, to, to, ne, ne, to nejde takhle. To, Nejlepší jsou, tak jsem uh... letěl do toho sálu. Říkám, <laughs> jo, dobrý. <tě. laughs> Nejlepší jsou u aut okýnka. Jo, tak, tak tě... rozšířuje. <laughs> no. Ale hlavně samozřejmě na Instagramu pak dáš tu fotku v tom super světlu. No, jasně. Pak je to ten nastavený standard. No. no. Proto to jsem jako... ráda, že už raz vězejí na tom Instagramu se začnou ukazovat, že, jako, že taky ten reality check, mm. že jako to je prostě. Taky logicky, vždycky dám fotku po fitku, po tréninku, a když jasný. už je to taky. jasně, no, protože to je přirozený, chceš, vypadáš nejlíp, tak se chceš pochlubit, Juhu. jo, a ještě jako u naturála extrémní rozdíl, když, ne, když není napumpovaný a je napumpovaný. Jo, to jo. Jsou dva různý lidi, že jo. Ale jo, je to, je to tak, no, musíme přidat nějakou fotku, jak jsme vyvalený na gau <laughs> Už s tebou teď těžko. <laughs> Ale odlehčil bych. Co je vaše nejoblíbenější jídlo? Kokos. Těkší otázku si nemám. Jedno. Je jedno. Musí být jedno. jedno. Víš, že prvé, by Já, ja, ja ti povím, že mi mm mi -hmm. napadlo prvé. Je hej, mm okay. Fakt. Nevím, tak Vianoce prostě škorice ty... a ještě půjčky. Co To, čo? Trdelník. trdelník. Jaký je úplně dáš tam něco do něj? Tak Nutelku. je řekl, no. uh, ani není trdelník jako trdelník. Musíte přijít do Skalice na Slovensko na skalický trdelník, hej, potom protože mám zakázané hovořit o jiných uh, věcích lidmi uh, zo Skalice, že se to volá trdelník, že to je dehonestácia. Ale tak čo, tak vytuninguješ to lhačka, nutila, smrzlinka a čo. Já přesně naopak, já mám úplně ten fakt basic. Bez no. ničeho, jenom fakt ten cukr z kořice. No, Simple. A to je, je to nejobdílenější no. jídlo? Ne, že What? má rád yeah. basic trdelník. Jo, jo, jo. A ne vytuněnej. Jo, dobře. Jo, ja, myslím, myslím, že jako, že my, Jedeme mikrofon? Jo. Jede. Já nevím. Co, co, je, co je tvoje jídlo? Moje, moje asi, já mám rád. Něco, co si můžu vždycky, je podle mě burger. Burger mám moc rád. Jaký bys doporučil? <laughs> burger mám moc rád. Jaký bys doporučil jaký? tady v Praze třeba? Tady v Praze. Teď byl dobré, jak jsme byli no, v těch holešovicích, tam je moc chutnal pak objednávám na, na Boltu a nevím, co, to je za restaurace. A nebo, a nebo klasický Texas Grander z KFC. Fakt? ten mám moc rád. Já třeba, když si dám jako mekáč, tak teď jsou jako sírový sezony a ty, ty věci. Jestli jen si dám úplně ten nejvíc basic burger. Ten nejvíc simple. Ten jaký? Úplně, ten hamburger za 30 korun. Ten nejvíc basic. Je nejlepší za mě furt. Se net kolik si jich dáš? Vím, sedm. Sedm. <laughs> Jsem maličký, to je jak no. tlustý. No. Sedm, jeden má kolik? 300? 300? Hamburger má 300, hamburger myslím 250 třeba. No. Máš 2100 kalorii? To je daňový. Pohoda. A ty, Anet? Kubaš neřekl svoje, ale byl jmený. Aha. Uh... Mekačasty není jeho výbery. Ne? Ty vole, ne, no. Uh. Ale asi taky burger. Mm. Mám, mám rád, no, to rád prostě. Ja. To je prostě skvělý. Anet? Já mám ráda těstoviny. Ale na způsoby. Prostě sírový, rajčatový a tak. To je taková věc. A Objednáváš se nebo si je vaříš? Já si je jako, ale nějaký sírový. Když si ale, chceš ale... pochutnat, tak se je objednáš? Jak je vaříš. Ale tak já si je dělat dobrý, jako, takže se to <laughs> ty jsi měla vložně nějakou poruchu příjmu potravy? Uh, no, jako já to přesně, jak Andi říká, tak jsem měla žádnou diagnostiku toho, že bych jako měla anorexii. Já jsem nikdy teda si neprošla uh, přejdáním, ale jako nějaký náběh nebo nějaké jako, symptomy anorexie jsem určitě měla, ale já jsem necvičila. Já jsem začala cvičit, že jo, až před rokem a půl. Teď to budou dva roky, teď to vlastně Aha. jsou dva roky, co jsem to začala cvičit. Takže jakoby u mě to nebylo spojené s fitness, ale čistě, po 14 let jsem dělala balet, takže možná nějaká taková body image toho, že tam jsou že hubený, na konzervatoři si dávají e, známky za váhu a tak, takže jakoby... E, jako um, fakt? Jo, jo, já jsem teda nebyla na konzervatoři, já jsem se rozhodla nejít, ale, ale normálně tam dostáváš nějak půlku známky, i, nevím, jestli to je teď, a dřív to tak bylo, že jakoby, normálně se vážíš a dostáváš jakoby, i známku podle váhy, s tím, že teda jako by ty profesoři často tlačí jako i na váhu. U nás to teda naštěstí nebylo jako takový, jelikož jsme nebyla, nebyla jsme konzervatoř. No, ale, ale, jako měla jsem přesně, taky jak Andy říkala, podle toho psychického uh, zdraví. Jako jakmile se, já nevím, jak jsem na to najela jako vůbec, ale vím, že jsem prostě přestala jíst míň a vždycky, když přicházela zima a podzim, tak já jsem měla fakt špatný psychický stavy a tam přicházelo to, že jsem přestávala jíst. A u mě to teda bylo tak, že jsem opravdu jako jedla třeba banán za den, nebo když byly Vánoce, tak jsem si počítala perničky, že jsem si fakt dala jeden perníček a to stačilo. A jako skrývala jsem to hodně, jako já jsem si hledala hlavně i jako, jak to skrývat a to, že opravdu třeba máš hrníček a ty to jídlo jíš a pliveš do toho hrníčku, když se chceš napít a takovéhle věci, teda nechci dávat žádný typy tady, aby jako se to, to někdo nedělal taky, ale, ale Vždycky to odešlo někdy na hře, a já jsem jakoby, se docela rozjedla. Měla jsem, mě vždycky jako štvalo, že jsem v létě byla, um, měla jsem mnohem vyšší váhu než, než v zimě, ale tak jako by v létě se v plavkách a takhle. No a v zimě zase přišla, přišlo období, kdy jsem nejedla a, a to jsem se furt vážila, a takhle jako nebylo to úplně ale, ale, jako tajila jsem to, no, že jsem vždycky říkala, jako, že jsem jedla už a takhle. Vlastně spíš jsem nejedla, než jsem jedla. A Vlastně ani nevím, jak to odešlo. No. Asi asi jsem zašla, našla jsem nějakou lepší psychickou pohodu a tím přišlo i to, že jsem jako začala normálně jíst. Ale jako nejhorší na tady těch věcech je, že uh, vždy, když člověku se zhorší ta psychika, tak uh, jakoby mu tam vyskočí ty věci. A musí si člověk uvědomit, že jakoby, OK, fajn, tady ten nějaký pattern toho, že se tady to dělo, uh, chápu, že vyskakuje, ale už mu nedovolit. Jakoby, Uh, aby to nějak ovlivňovalo to jídlo. No. Takže, takže už jako dlouho, jako docela dost let jim jako normálně, ale, ale vždycky jako člověk uh, jako nezmizí to. Ten problém se zmenší a je tam někde jako vzadu, ale, ale uh, vždycky to tam bude. No. Ale jakoby, co se týče fitness, tak jsem nikdy problém naštěstí neměla. Spíš naopak jsem měla problém s tím, že jsem nezvládala jí stolik, takže jsem se vždycky jako dožírala tvarohama a takhle, abych ty bílkoviny jako nahnala. A teď mám naopak spíš problém to, že vím, že nejím tak, jak bych měla, abych měla tu formu. Takže spíš mám teď výčitky z toho, že nejím dostatečně, než že jim jako málo. No, takže tak. To bylo nejdíl, co jsem mluvila na tomhle podcastu, podle mě. Podle mě jsi to řekla víc, než za všechny podcasty do hromoru. <laughs> se zaslouží potles. Ty si trpěl vložně něčím? Ale tak, nějakou. takhle úplně ne, jenom to, co jsem říkal, no, po těch závodech, mi tomu nějaký 14 denní období přejídání, ale jinak... jinak Teď dost ne, já to mám, ní, ale... hmm. jako neřík, je to už pár let, jako nevím, jestli to bylo. Minimálně týden to byl, a vím, že 14 dní se jako prasil. Ale já to mám spíš tak, že když mám hodně stresu, tak spíš mám problém do sebe to jídlo dostat, než že bych jako se přejídal. Takže, ale jako netrpěl jsem žádnou k Bohu, poruchou. Já spíš té dietě trpěl tím záchvatovým přijídáním, no. hmm. že fakt, jsi fakt schopný jíst jako strašně mít velký objem, nejsi si tady prostě furt jíš dál, furt jíš dál. Ale zase u tebe to bylo podmíněné, že tím kalorickým deficitem a ne nějakou psychickou, psychickou poruchou, nebo že často ten spouštěč nebo ta, ta příčina toho je právě nějaká psychická trable, která se neřeší, ale u tebe to byl prostě strašně dlouhý deficit, což jako že Já si myslím, že to je v ruka v ruce většinou, víš? Ještě jednou? Myslím si, že to je ruka v ruce, víš? Že není to podle mě... Mňa... To jde? Ruka v ruce. Ruka v ruce, promiň. V ruke. se to jinak často? Ne, já jsem jenom neslyšel. <laughs> <laughs> to je v ruka v ruce, víš, že se to nedá odizolovat, že, že prostě keď... Nevím, teda jako častokrát, ja, já, jak já, jsem jsem ty ty svých príbehy svojich klientov, častokrát máš klientov, který súznia s tebou, pretože dôverujú, pretože idú k tebe. Tým pádom jsem mala veľa bab, ktoré práve akoby mali poruchy príjmu potravy a začalo to väčšinou úplně ako keby si počúval príbeh cez kopirák. Vieš, chcela som začať chudnúť, čiže prakticky úplne vizuálna vec. Začala jsem jesť málo a potom ti na to nadvezuje akoby ta psychika. prostě, ví, že potom až začneš mít zlý vzťah k tej strave. Dneska som akorát dávala vonka jedno video, um, kde sa deti pýtali akoby na jubilí, že čo by si zmenil na svojom těle. vieš? A že ako si přirozeně ty vnímal svoje telo predtým, než dneska doba trošku jako že uh, nutila ho vidět inak. A tam oni sa tak zamysleli, ty děti, že vieš, že najskôr nevedeli odpovedať a potom, že tak ja by som chcela mať chvost jako morská panna, vieš? Alebo že ja by som chcela mať nohy rýchle ako gepard, aby som mohla rýchlo behať alebo že vieš, úplne také tie veci, ktoré že vôbec, jim im neprišlo na mysl, že chcel by som prostě. alebo bola tam taká, prostě také dievčatko, taká baculka a vraví, že ja mám vlastne svoje tělo fakt rada. A to bolo tak krásné vidět, že to detské, neskazený, ten body image je úplne iný, až potom tom časom, keď vidíš prostě nějaké ideály a tak ďalej, že ja, ja som prečo začala, ja som začala behať preto, že ja som si vravila, že reálne moja motivácia v hlavě byla, že jedného dňa sa mi nebudú tie stehna šúchať o seba prostě a to proto, že jsem videla, presne som mala ideál jednej fitnessky, ktorá by byla bola od nás z mesta a pravila jsem, že jednoho nebudem vyzerať ako ona. A to byl prostě moja prvotná motivácia. Tím, že som bola akoby môj problém byl ten, že som mala zlou chopené informácie, že ja som akoby ja, akéby, že chápem tu stravu lepšie, tak prostě ja z toho nemám všetky psychické problémy, které mám, len som chcela prostě sa cítiť dobre v tomto a mala jsem veľa veľa entuziasmu a málo vedomostí, vieš? A teraz keď sa to spojí, tak je to bruser. Jaký máte vůbec pohled na takový ten dnešní kult body positivity? Hmm. Nemyslím, jak konkrétně nějaký osoby, prostě mm -hmm. obecně, jak se to jako medializuje. Jsi host, můžeš začít a k tomu se řeknu určitě rád. To je velmi dobrá otázka, lebo myslím si, že to souvisí i s tím, co jsem hovorila o té sebe Víš, že jako je prezentovaná, že prostě body positivity, že je tom podle mě nabrať to extrémy v tom, že niekto reálně trpí obezitou a nazve to body positivity a nerobí s tím nič. A je to pruser, lebo je to propagování něčeho, co tě může reálně zabiť. Prostě třeba, že to je fakt něco, co je nezdravé. Na druhé straně jsem rada za to, že se ukazuje akoby ta realita toho, že to, že máš trochu boky, alebo že se ti suché usti na seba, alebo že máš prostě pod nie je absolutně nic zlé, je to normální fyziologická věc a len extrémneské doby prostě to nějak nastavil, ale čo sa týka té body positivity, že že mám nadvahu, váhu, ktorá mi fakt spôsobuje problémy, či civilizačné choroby, ktoré práve majú veľmi úzký súvis práve s tou obezitou nadváhou, prostě či už hypertenzia, či už prostě tráviace problémy, čokolvek, čež prakticky ta strava extrémně ovplyvňuje, vieš to, ako se ty vieš cítiť, fungovať, ako vieš žít plnohodnotný život, tak podľa mňa je to dost jakože že prúser v tomto, lebo ľudí tým pádom vedú k tomu, že, že vieš čo, hlavne sa rád, ale nepoď se so sebou nič robiť. A ty môžeš tak sice prožít trošku šťastnejší život nějakých pár rokov, ale prečo neprežiť fakt plnohodnotný život zdravý, zdraví, či máš 20, či máš 40, 40, 50. Ale ty môžeš mať body positivity, keď máš 30, ale nerobíš s tým svojim zdravotným stavom nič o 20 rokov prostě nesi schopný se hýbať. Alebo nejsi schopný prostě být tu trebárs pro svoje vnúčata, protože si nič nerobil s tím, čo si mohol, kým si mohl. Hej, Niekedy je určitý čas na to, kedy můžeš využít to, že, ok, že začnem se k tomu svojmu telu správať inak a ovplyvne to desiatky rokov prostě... A, hlavně hlavne je to podle mě velmi velká zodpovednosť nejenom voči sebe, ale aj voči okoliu, vieš, voči svojej rodine a tak dále, že v akom ty zdravotnom stave si, ako tvoje telo dobre funguje, tak dobre vieš prostě tu byť pre ďalších ľudí. Takže ono, vravím, že tá selfcare, alebo prostě hej, tak to není nič ale o to viac tu vieš byť potom pre druhých ľudí, keď si v pohodě. Takže já ja to oprímně vnímam, ako, že je na jednej straně super, keď je to v takom tom zdravom meritku, že sa ukazuje, že ten ideál není mať tehličky na bruchu 24-7, lebo to nie je reálné prostě proste pre trvú Ale zároveň je veľký průser to, že keď někdo ale nemá nadvahu obezitu a hovorí to, že je to v pohodě a majme se radí, Majme se radí, ale to, že se máš rád, znamená, že robíš pro sebe to nejlepší, co můžeš, víš. Jo, za mě to schrnul asi, ale... <laughs> ale jasem, je, jasem, je, myslím, že není třeba a druhé Je právě jakože je ty extrémy... <laughs> nevadí, ne, nevadí, když to jako někdo na sílu cpá, že se věděl třeba ten Piers Morgan, uh, jestli znáš, <laughs> <laughs> moderátor tak tam měl nějakou takovou body positivity, která byla evidentně morbidně obézní. No, to je plus. A oni A mně přijde, že ty lidi jsou tak zaslepený tou vírou v to body positivity, stejně jak lidi, kteří věří placatý zemi, že oni ztrácejí nějaký racionální myšlení absolutně a jsou jenom zaslepený těma tou myšlenkou body positivity. Jasně. Mm -hmm. A snaží se to hlavně nasílit spát dalším, dalším lidem. A já si myslím, že postupem času se už jako společnost vůči tomu trošku staví. Že, že už jako, že ta původní myšlenka za mě body positive, to bylo veterán, který přijde o nohu, přesně holka s křivkama, nebo prostě člověk, který je nějakým způsobem nemocný, prostě mít rád svoje tělo napříč nějakým problémům, který třeba se těžko řeší nebo nejdou řešit, nebo takhle. Ale dobře, když je někdo fakt jako tlustý, morbidně v obězní, mm. a chce být, tak buď já nikoho přesvědčovat nebudu. Ale nemůžeš to spát ostatním, že by měli být taky a že to je vzor. protože když ten vzor jde v rozporu se zdravím, tak za mě je to špatně. A stačí jenom zapojit trošku jako nějakého racionálního myšlení do toho. Jako vyvodíš se z toho závěr sama. No. A je, má to jak pozitivní, tak negativní stránky, to shrnula hezky. No. Jo, určitě to není to obezita, ale i ten druhý proti že Jasně, jasně, určitě. A tady jenom jako. Ano, ty mi vždycky hezky doplníš dneska. <laughs> ale blíží se Vánoce, mě zajímá, jak to řešíte třeba skrz stravování kolem tohohle období. Že úplně polevíte, jíte to, co chcete, nebo... No tak já jsem nikdy jako nedržela nějaký jako extra diety, že bych... Že by byly Vánoce a já jsem přesně přišla s rejží a ne kuřecím, jako ne maso, ale, ale s něčím. Každopádně, já se teď spíš už užívám, že jsem měla pár uh, štědrých dnů, kdy jsem opravdu jako se toho děsila, protože jsem věděla, že se bude jíst a já se děsila toho dne, že budu muset taky asi něco sníst, aby to nebylo divný. Takže teď se spíš jako vždycky těším, že si jako něco dám, ale já se nepřejídám, prostě co si dám, na co mám chuť, tak tak s ním a, a, dál to neřeším. Každopádně já celkově teda jakoby neřeším úplně ty makra. Chci mít splněný bílkoviny a v ostatní věci už tolik neřeším, takže jako na štědrý den si to nepočítám, ale, ale já přesně, když mám chuť na sladký, tak si dám sladký a to platí i přes ty svátky, takže pro mě to není teď už nic jiného než každý den. Hmm. Myslím, že to řekl hezky, ne, nechci ale Lukáš Roubík podle mě to někde vystí docela dobře a říká, že je důležité, jak vaše stravovací návyky jak vypadají od konce roku do Vánoc a ne jak vypadají hmm. během pěti dnů, protože ty regulárně za pět dnů neudělá žádný damage, nebo jako tak za prvý, pokud, pokud jdeš na závody, tak ano, za pět dnů dokážeš udělat damage, ale pro běžného člověka za těch pět dnů natáhne prostě vodu, glykogen, protože prostě žere, pije, ta válí se, ale jako to do dvou týdnů, když se vrátí do nějakého běžného režimu svého, tak to odteče, takže lidi, podle mě, jako bát se přejídání nebo bát se jídla o Vánocích za mě je úplně jako zbytečná. Podle zbytečná mě, že získat naopak víc energie, aspoň do toho tréninku, který přijde po tom novém roce. Tak no. Síla, síla řízku. Síla Já hlavně ani nemám jako kapacitu na to jíst jako pět dní junk. Hmm. No. Já se cítím jako blbý. No, jasně, mm -hmm. jako jasně. Jeden den si dopřeješ, co chceš, jíš, jak chceš. Jo. A druhý den už jako, já sám mám chuť jako jíst normálně. Jo, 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 já už cítím nějaký to mejdlo v žaludku. Já nevím, že prostě, jako jíst Taková no, pasta se ti to dělá. Je ti tak jako, že těžko, ale furt něco žereš. I když vlastně vůbec nemáš zájem to jíst. Máš salát, pak cukrový, to kombinace je divná, jako když si to dáš normálně, jako majonézu s čokoládou si nedáš normálně. Zkoušem, to možná, pak to zapiješ pivem a vínem a ale Takže jako nestresoval bych se určitě. Podle tam vidíš krásně, přesně, že ten přístup 80-20 je v některých dňoch, že si 100-100 a v některých dňoch si prostě 90-10 a na se prostě si 90-10 je to v pohodě a právě vravím, že z velké míry zdravá strava pro mě už znamená to, že si věš fakt ty dané momenty, vieš, ktoré akože jedlo nie sú len kalorie, nie sú len zdroj energie, prostě, že jedlo sú zažitky, jedlo je prostě tradícia, a netreba se o toho chudobniť. Že ja, ja tou si člověk fakt velmi veľa momentov vie pokaziť a o veľa pekných momentov sa vie obrať a je, myslím si, že Vianose je jedno z toho, hej, že jako vieš je to, môže byť to pre teba presne takým tým zrkadlom, že ok, že či reálně vieš fungovať, fungovať 80-20 a s tím, že ok, teraz já ja nevravím, Já ja napríklad, ja, jsem ja som divná ale já ja sa fakt, že na Vianose vždycky s mrzlinou.

To je jedno, prostě vždycky. <laughs> je ale, jako kopečkovou nebo no, Ne, berengeris... My si vždycky, my si, vždy, ja si vždy nakupíme nějaké jakože uh, zaujímavé smrsky, a vždycky se prostě, nevím, no. Akože tým, že my, já jsem vždycky měla také Vianoce, že my jsme byli s mamkou večnou, my, dve, a nějak jsme, mamina nikdy nějak nevypekala velmi, takže my jsme nikdy moc nepěkli, lebo by som to všetko zjedla i tak já na konci ne. Takže jsem si vždycky kupila smrsky, vieš, a potom prostě se prý ale už je to úplně jiné, prostě to už, máš tu hlavu v pohodě, alebo o mnoho viac v pohode, tak ono aj tak raz, keď si prejdeš nejakým poruchovým príjem potravy, alebo nějak raz prostě riešiš stravu, tak už to nevnímaš jako člověk, který to v živote nerieši. Prostě to sa nedá. Ale už je to o tom, že aj keď ti chcú nejaké myšlenky prísť do hlavy, že teraz si to pokašal alebo čo, tak ty nezabraníš tomu, aká myšlenka tebe do hlavy príde, ale stále víš, uh, ovplyvniť to, ako na ňu zareaguješ. Vieš? A že už prostě pred 5 rokmi alebo 4 troma by som teraz vieš, jdeš to kompenzovať, ideš trénovať veľa, ideš mať veľa kardia Si uvedomí, že do kelu ale veď sa absolútne nič nestalo. Koľkokrát už za tie roky sa mi stalo, že si mal príjem prestrelený a, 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 čo ti je dneska? Nič v pohode žije, všetko je v poriadku, vieš. A len to uvedomenie si, že vlastne sa nič nedieje, len som si užil ten deň. No dobre, tak som mal o 1500, 1500 vyšší príjem, proste, no dobre, tak mi je trošku viacej zle, tak sú se, whatever, hej, akože, že prostě, na jednej strane jasné robíš, na jednej no, plnohodnotné volby a tak ďalej, ale myslím si, že každý coach, každý človek, ktorý má XY informací o výžive, tak aj tak prostě má niekedy prostě prekročíš ten príjem, nesehendluješ to možno tak, ako by si chcel. V pohodě, my nie jsme stroje, jsme ľudia a netreba, podľa mňa je to strašne důležité, ako aby aj my, ktorí nějakým způsobem máme zodpovednosť alebo vplyv na tých sieťach, aby sme sa nevykresovali pred tými ľuďmi, že my sme stále v pohode. Váš všetkom, strava úplně v pohodě, psychika úplně v pohodě, všetko v pohodě. ne? prostě Stále se nudí a stále se len snažíme být lepší a v tom procesu jako se snažíme, zlyháváme a ty ok, na tom se učíš a jdeš a řekla se jednu hrozně důležitou věc, a to že jídlo nemá jenom nutriční hodnotu, ale já tomu říkám i jako emoční hodnotu, yes. a obojí je hrozně obojí je hrozně důležitý dlouhodobý nějaký udržitelnosti. Prostě psychický dezert, je, dezert ide do duše, víš? Hm? Dezert jde do duše. A mě přijde, příliš žaludku je jako speciální místo, Aha. jako proto sladký. Proto proto jo, jo, jo. Je já jako dáš si večeři v restauraci, nebo tak. Ale jsi plný, ale to místo je prázdný. <laughs> jo, ja. To je dobrý point. Proto ty je ramy to jsou takový. Tak, to je, to je po jako dobrý jen. point. A co vůbec dáváte na jako večerní večeři? Já dám řízek a... Vydáváme salát. kapra a salát. Řízek, bramborový salát. Rajzin, ale veggie. <laughs> řízek. Oh, dobrý. dobrý že? Mm, kokos. Dobrý. Vždyť já jsem rodinný. Hezky. tak <laughs> <laughs> to řekni česky, co dáváš k Vánocům. No dobře, takže. <laughs> dobře, takže. Já, já, já si zvyk... <laughs> <laughs> My máme takhle, jo? No, <laughs> je úplně jiný člověk. <laughs> My máme bezvyku jíst jako kapra, uh, ne kapra, řízek, řízek, já moc nemusím kapra, že jo, a bramborový salát a pak já vel, <laughs> velice... <laughs> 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 Ale dobrý! <laughs> to mi, to mi připomenulo zase naše video Československý jazyk, Lami Kokos musíme na to druhou, část. No. No. to, ani nevím. Hej, hej. Hey. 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 Okay. Se... Ah. <síklad> to není fér prostě, lebo on určitě nás klame, on určitě slovenskou mamku. Co, ale jako zvětě, je těžké, Vůbec, kokoj. Vydu plešek pohoda, <síklad> čo si? <laughs> Jakože můžu se snažit mluvit dál česky, ale nebudu se mluvit, protože s ním jako Rus časem jsem Jo, trošku, jo. <laughs> jo, jo, trošku. jo, jo. Jako nabrala se úplně jiný vibe. Máme rezeň, ale je to strašná halu, že když člověk začne hovořit slovak česky, tak máš pocit, že je to úplně jiný člověk. Mm -hmm. Ale že total, no, nevadí. Každopádně máme rezeň a země jako A šulanc, než šulance, ne šulance opekance s makom. Víte, co jsou opekance s makom? Jsou ty bramborové šišky, ne? Takový no, ty, nebo ne? ani než bramborové. bramborové. je, Čo? počkej. To jsou, to... to jsou šišky. Opekanec? To je... ne, to, no, sú bramborové šišky. Opékanec? To je šulánky. No šulance jsou bramborové šišky, ale opékance jsou. Aha, tak to nevím. Těžko identifikovatelné a vysvětlitelné jedlo. Ale každopádně, vy si a spravte si. Alebo přijďte na návštěvu, přijďte na Slovensko <laughs> na návštěvu a spravíme si opékance s mojkom. Strašně dobrá věc, strašně dobrá věc. Chtěl ještě na závěr uh, jeden tip od každého pro lidi ohledně stravování počkej, jakože víme, dáte či já vám dám. A ne, každý z nás ne, lidem. Dáme lidem. Jak to? Pak bude kvěny. Pardon. Tak dej, jeden tak typ, jeden typ, pro lidi o prostě hodně stravování. A, no to, co jsme říkali, to znamená, neřešit jenom nutriční složení, ale právě myslete na tu emoční hodnotu toho jídla a hlavně najít něco, co je dlouhodobě udržitelný, protože pak teprve přijde progres. Amen. Já nevím teď. Řekla to stejný. Musíš něco vymyslet. Je třeba něco napadne. A znovu jde výdej příjem, takže prostě jakmile pravidelně cvičíte Děláte kardio i, i v objemu, já prostě jako i v objemu dělám kardio. Nedělám to kvůli spalování, ale prostě kvůli srdci. Tak vidíte, že si prostě můžete dopřát. To tělo prostě pak šlape líp, ten metabolismus prostě funguje, jde rychle. Takže mít ten výdej a příjem vybalancovaný, aby vám to chutnalo, prostě jako. Zdraví jídla se dají udělat prostě dobře, chutně. Ty si jako příkladem toho, že prostě jsou dobrý a jsou zdraví. Protože hodně lidí si myslí, že musí to být kuřecí rejže a na vodě a malinko soli. Že ne, prostě já tam dám nějaký sos, prostě dochutím si to, ať je to fakt dobrý. A furt je zdraví. Ty dochucovadla ti dají prostě pár desítek kalorií navíc, bez musí řešit, ale chutná ti to. To je prostě o tom, to je. Takže by to chutnalo. A najít ten poměr, no, jakože těch 80-20 je za mě optimální. N nestresovat se nad tím, vychutnat si to. Je to furt palivo na ten trénink. Uh, já bych chtěla říct, že občas je... Uh, to prdele. <laughs> Děkujeme, Anek. To bylo dobrý? Občas je lepší jíst víc než míň. Tak, to byla moje myšlenka, protože mám pocit, že strašně moc lidí se bojí jíst a říkají si úplně jo, ale já jim, já nevím, Nějak, nějakou, nějaký číslo kalorií a vlastně vy zjistíte, že ten člověk je na bazálu třeba. A, a, vlastně celkově, i když jako necvičíte, tak uh, mám pocit, že strašně moc lidí se snaží si tu stravu hlídat a je to zbytečný. A jinak těm tabulkám a takhle, jako doporučuju každému si aspoň spočítat svůj bazál, zjistit ho a třeba jeden den průměrně se jako zapsat do tabulek, ať má jako orientačně přehled. Protože kolikrát lidi zjistí, že třeba hej, mám strašně málo tuků. Což prostě u je třeba problém, protože už se zrazit hormony tak aspoň jednou jako orientačně a pak už je prostě pocitově. Ono, kdo z nás jako váží každý jako jídlo a píše do tabulek, už prostě víme. Když vidíš 100 gramů kuřecího, ty už vidíš ty makra, prostě máš to v oku. Tak, Andy? Moje rada je taká, že si třeba uvědomit, že jedlo není one size fits all, že nemůžeš kopírovat někoho jedině a myslet si, že to bude fitovat tebe úplně přesně, Protože v dneskejšej dobe si myslím, že je velký problém ještě v tom, že máš pocit, že ak chceš počúvať všetky rady nutričných odborníkov, tak sa bojíš aj dýchať vzduch, lebo aj ten je znečistený. Takže nemusíš sa bať lepku, nemusíš sa bať um, diary, Mlečných. výrobků, výrobkov, pokiaľ s tým vyslovením máš zdravotný problém. prostě. Moja najväčšia rada, používaj sedliacký rozum, keď ide o jedlo. A jedz skutočné potraviny, a neboj se si vychutnat ten dezert, který jde do duše. Amen. <laughs> Perfektní. <laughs> já jsem nějaká rozmluvená dneska. Dobrý, Super. Já. <laughs> já jsem jenom ještě chtěla říct uh, takový ještě můj jeden point, a to je to, že se mi stává u že mi píšou, kolik vážím a měřím. Což je za mě úplně strašně špatný ukazatel. Já bych vůbec neřešila váhu. Jo, já Samozřejmě pokud uh, třeba hubnete, tak je to asi příjemnější možná, abych se teda víc zaměřila na centimetry, když už jako hubnete a chcete se dostat na nějakou zdravou váhu, ale ten ukazatel je fakt absolutně to není přenositelný na ostatní lidi, takže já jsem se třeba nevážila, nevím, jak dlouho a je mi mnohem líp, když tu váhu nevím a koukám na sebe a řeknu si, jo, jsem spokojená, takže to je spíš jako pro holky, ale vůbec bych váhu neřešila, ale řešila bych to, jak se cítíte. Je tady dotaz holky. Mění se nějak vaše stravování během menstruačního cyklu? No, tak to strašně záleží. <laughs> Co nečekal? <laughs> no. Můžu mm. <Měš> začít? <laughs> Měně se chutě rozhodně, podle mě. A obecně, jakože žena ne ako ten tam prvý týždeň po cykle tak si taká, že prostě máš pocit, že zvlášť absolutně všechno, si úplně v ideálnom, například móde, řešit nějaké biznis věci alebo tak dále, že prostě řešit nějaké komplikovanější věci alebo komunikovat, vědět, a tak dále. Čím bližšie si cyklu, tak tím víc takáže dejte mi kínu, vychádzať z a ma, mi kilu, nechcem vycházet z domu a lupte má dejte mi kakauko. Takže samozřejmě, že čím viac eh uh, bližšie si k cyklu, tak aj ten trénink například uh, nevieš být silovo tak dobře na tom jako první týden po cyklu tak dále. Čiže určitě se u mě a ty chuče, velmi to vnímám v tom, že mám viac chuť prostě treba na na sladké alebo obecně počas menstruácie máš je väčší, aj aj bazal se ti dvíha, takže prostě aj, aj to to je kus vyššie, takže to telo na to reaguje takým spôsobom, že vieš, že máš väčší hlad a netreba sa toho bať, treba to respektovat a treba, podľa mňa problém je, že voľaj je ani nevie, kedy sa deje, prečo sa deje, prečo ako reaguje, kedy. Takže je fajn vedieť, v ktorej fáze cyklu ako tvoje tělo reaguje a že je to vlastně normálne, že to není, že zrazu do já ja som mala 2-3 týdny disciplínu a zrazu som to pokazila, alebo nemám disciplínu, alebo mám väčšie chute, že máš väčšie chute a tvoje tělo má dôvod na to, že má väčšie chute, takže netreba sa k tomu podľa mňa správať tak, že, no nie, budúci mesiac už zvládnem, ale skôr sa prichystať na to, že OK, ako zareagujem v ten moment, keď tie väčšie chute prídu. Že to neznamená, že teraz se musím predať, ale znamená to, že napríklad tak viem, že v tento týždeň to býva náročnejšie, tak si cieľne spravím proste něco, něco, já ja nevím, mám uložený nějaký recept na Insta, tak si ho konečně spravím, a vychutnám si třeba, zdvihnem si ten príjem, nebojím se toho, takže jakože pro mě určitě to vnímám, mám ty chutě větší, ale nebojím se toho, lebo vím, že jednoducho je to ta fáza cyklu. Jak nejlépe nahradit maso a nabrat bílkoviny, pokud nejíme maso? Uf, tak ten zdroj tam je, oseká se hodně ty, ty zdroje, no a tam vajíčka. Nedáš tváru. mi slovo, když nejí maso. Cože? Nedáš mi slovo, když nejím maso. mu nerozumíš. <laughs> <laughs> A ti ho hned dám. Ty objednáváš. <laughs> pojdej. True. Ne, pojdej. Pojdej, ne, ty to znáš, že je to... víc druhý. Ne, tak když už tady znáš taková. víc variant. No tak většinou to... jako, lidi nechtějí takovou politickou odpověď, ale chtějí přímo uh, nějaký nějaké uh, příklady, že jo? Protože prostě si to nedokážou představit. Ale ano, jak Kuba řekl, tak vajíčka. <laughs> Ale všechno se vlastně dá teď už suprově nahradit. Já když jsem začínala s vegetariáncem, nejsem teda vegan, takže nemůžu mluvit úplně za, za vegany, ale když jsem začínala, tak bylo opravdu jenom tofu a to bylo všechno. Teď už je strašně moc jako sojových náhražek. Ne všechny třeba samozřejmě jako jsou tak bílkovinový, protože často je to víc jako tuku a, a není to tak kvalitní, ale, ale dá se najít strašně moc super jako variant a i to tofu se dá připravit suprově a má spoustu bílkovin s tím, že samozřejmě hledat jako v luštěninách a když se na to jako potom podíváte, co všechno o ty bílkoviny obsahuje, tak za mě se to dá úplně skvěle, skvěle nahradit, no. takže nikdy jsem neměla problém s tím, že bych nemohla přibrat kvůli tomu, že není maso. To bude všechno z naší dnešní epizody. Jsme rádi, že jste se si dívali. Nevím, jestli se ještě před Vánocema stihneme, takže vám případně přejeme hezký svátky. Mějte se. A tohle byl Jakub Angel, Lišák, Anit, Andy, naše nová členka. Nezapomeňte dát odběr na náš kanál, like, yes, to jediný podcast bez Hero Hero. <laughs> jo. Je to jo. tak? tak. <laughs> a jo, to bude z nás všechno. A Užívejte Vánoce. Mějte se.